dlouhý, nebo po dlouhý, po přestávce ta první třetina si myslím, že byla vidět a z naší strany nebyla tak pohyblivá. Myslím si, že celkově ten zápas rozhodli speciální týmy. My jsme dostali dvě branky v oslabení a bohužel na druhé straně jsme nepřidali tak, jak bychom si asi představovali. A zase jsme odevzdali jsme zbytečně za mě body. A myslím si, že je důležitý říct, že dneska jsme měli spoustu zbytečných vyloučení z naší strany zbytečných. Já souhlasím s tou počáteční, s tím počátečním komentářem kolegy. Bylo opět vidět, jako každý zápas po té pauze, zase trošku takový neučesaný z začátku, takový nevzhledný utkání. Táhlo se tu podle mě, to bylo toto utkání také celý. Hodně se o tom podepsali ty vyloučení, hodně se hrálo přesilovky do oslabení. My jsme si v těch přesilovkách jsme dali dva góly. Žádný jsme neinkasovali, pak jsme dostali gól z ničeho, kdy nám jeden hráč do čtyř. Ale jak říkám, zápas takový nervózní, z naší strany trošku nervózní, protože přece jenom my hrajeme takovou už o bytí a nebytí. Zápas ovlivnili přesilovky a vyloučení a jak říká tady kolega, takový klasický popřestávkový zápas. Zaplať pánbu jsme se nám podařilo vstřelit, já nevím, 3 minuty do konce gól. A pak už jsme to ubránili a zaplať pánbu za 3 body.